Dost lidi, vítejte do dalšího videa a dneska tu máme po strašně dlouhé době Minecraft a nebudu to sám, budu tady s mojí ségrou a ne Lalanou. Čus. A zahrajem si dneska mapu, která je velice známá, jmenuje se Diversity 2. Určitě ji znáte, natáčel to Gamer, natáčel to Ment, natáčeli to snad všichni úplně youtubeři, je strašně stará, ale jedna z nejlepších map. Takže určitě stojí za to si jí zahrát a au, právě jsme se zabili. Deadbush. Ano, dostala si Deadbush a my si teďka tady odemkneme, nebudem to nějak extra vysvětlovat, prostě si tady odemkneme další level a budeme dneska hrát Dropper, což je prostě jedna z těch miniher, co tady můžete hrát. Jinak víc asi nebudu vysvětlovat, pokud neznáte Dropper, tak je to taková jednoduchá minihra, ve který padáte a musíte dopadnout na zem tak, abyste přežili. To je velice jednoduchý. Princip je jednoduchý, ale jinak je to těžký. Když dám bílou tu vlnu, tak ji dám do čestky a spadne vlna ze stropu, tamhle. Když dáme prostě vlnu do čestky, tak spadne tady. Ze zhora, jako jsme to splnili, tohle je jenom ukázka, zatím jsme ještě nic nesplnili. Dobrý, otevřel se nám teda ten nějaký levely, máme tady teda to menu a my si teda zahrajeme ten Dropper, který už jsem jednou říkal a Lana to tam nastavila. Jdem na to, uvidíme, jak to celý vyjde a jak to dopadne, jak moc to budeme failovat. Už jsme to jednou odehráli. Třeba si zahrajeme do 2006. Já třeba, OK. Tak jo, teď budeme prostě padat dokola a dokola, dokud se nestrefíme tam dolů. Mačkám, čau Esla, no. Tak jo, jdu za ní. A vidíte, musíme se vyhýbat blokům a spadnout dolů do vody. Což není tak jednoduchý, ale není to taky nemožný. Takže prostě se o to budeme pokoušet, dokud to nezvládnem. A možná, že to bude menší problémek. Je, já vůbec nevím, co se děje. Skoro. Tak jo. Ne, tohle bylo dost těsný, dámy a pánové. Oh, jsem tu. Dala jsi to? Jo, takže nemusíš už skákat. Musím, já to dal taky. Já to dal taky, možná, prosím. Zasranej bůh. Když dopadnete na roh slime bloku, tak vás to prostě neodrazí, protože... A navíc, můžu už to mačkat? Ale zase... Tak já. Roh. Každopádně jeden z nás to dal, takže nás to teleportlo nahoru. A jdem tady do dalšího... Do dalšího levelu. Co to bude? To je tohleto. To se to teda vysvětlilo. No a tady musíme spadnout do téhle vody, jasňačka. Pohoda. To bude easy, jako vždycky. Těsně. Vedle. Teďka musím hnedka do vody. Ne, už tam byl, ale po smrti. To se daří líp Honzovi, protože jsme to už jednou zkoušeli. Yes, já to dal. Super. Ale nahoře všimnul jsi, že je taková raketa? Toto jsou Star Wars, ale... Ty asi nevíš, co to je, že ano? Ne. To jsem si myslel. Dámy a pánové, já to taky nikdy neviděl, ale tak Star Wars měl znát každej. Wafle. No, wafle. Jdem do waflí. To je tohle to. Ano, budeme tady skákat, nebo padat, skrz tři wafle a já to teďka skoro dal. Co se mi to podařilo na první pokus. Docela slušný, teď jsem to určitě pokazil. Ne, blok! Ne asi, co to jinýho by tam mohlo být než blok, ale... Tohle bude trvat hodně dlouho, tenhle ten Dropper, ale my to dneska dáme. A jestli ne, tak to dotočíme někdy jindy. Taky oblok. Tak jo, budeme padat dokud... Aha, já neprovlečování tak musíme začít přemýšlet. Já dost často neproletím ani tou druhou, takže... Yes, já to dám, pánové. Yes. Ne, ty hezky si padej tady ještě, ať nazbíráš ty smrtě. Co?
Ať je to vyrovnanější, co ty na to? Byl tady na tom rohu. Dělej. Já mačkám to, jdem na to, jdem další level. Jmenuje se... No, prostě nějaký divný jméno, nečtu, to nezajímá. Jdeme dál. Oh. Jo, ten... Ne, to je ten směšný, který... Jo, to je ten, který... nesmíte takhle tady spadnout, protože tam není žádný blok, je to prostě troll. A musíte se skákat po těch rampouchách. Tak úžasný. OK, no takže jdeme na to, no jako co nám zbývá. Seskáčem to tady. Ouuu. Kde jsi už? Jsem na nějakém blbým místě. Já jsem na tom největším, nejdelším rampouchu. Já nevím, jak se vás dostat, Lala, no. Já to přežil, dobrý. Já jsem pod tebou. Jo, vidím tě. Nejsem ve slepý uličce? Asi jo. Sakra. Ne, já nechci umřít. Dneska ne. Dneska. Jo. Tak jo, teďka to zkusíme nějak obechcat a jít jinudy, než jenom rovně. Sač strategie, já vím. Tady to půjde. Tak ne. Tak jo, tohle přežije snad. Jedno srdíčko, dobrý, easy. Tak musím počkat, až se dohýlujem. Tak já už jsem skoro na zemi. Čekej, já tě doženu, Lalano, čekej na mě. Ne. Jo jo, pels. Tak jo, Já jsem dole. No, bravo. Nemá čekej, já to chci taky se skákat. To potrvá. Stejně chcípnu. jak ještě to je vysoko? Viděli jste to, dámy a pánové, půl srdíčka, cože? To jak se mi povedlo přežít, to nechápu, ale dobrý, pěkně. Takže tady takhle půjdeme teďka dolů. Hebni! Nech, proč mi tady přeješ smrt? Ale mi přeje smrt, co to je? Vlastní sestra mi přeje smrt, dámy a pánové. To je v Minecraftu, ale to je to samý. To není slepá ulička, musíš jenom mít parkour, což já neumím, takže tady chcípnu. Skok o stěnu. Yes. Tohle bylo tak hnusný. Ne. Jo. Ne. Ona se mi směje, že jsem prohrál, pánové. Mám jednu fláknout, Lano. Tak jdem tady do tohohle. Vybíráme já. Juggler. Yes. OK. Já vím, už jsem si vzpomněl, co to je ten. To je ten žongler, nebo co to má znamenat. Musím padnout na ten jeden slime blok, pitom je, a jak se znám, tak určitě padnu zase na tu hranu. Gr. Tak jo, pojď. Tady někde by to mohlo. Ne, já jsem... Yes, pojď. Tak jo, teďka. Zase na roh, tyjo, to si děláte srandu. Ne, já to dám tohle. Ale no, jestli to zmáčneš, tak tě fláknu. Yes, nehejbat se. Nehejbat se. Now you can dance a jig. Píše dole cedulka. Aha. Jsem si říkal, co to tady meleš za sračky. OK, dobrý. Jdem tady do toho fialového tie-dye, nebo co? Tie-dye, no. What? Jo, to je to, jak jsem to vyfailila. To je to, jak jsi to vyfailila, no. Jež, pos. Tak, jej. Tady mě to mate, jak to splývá s těma... Au. S těma stěnama, ještě jak to máš jenom stejnou barvu. OK. Nějak to moc prožívám, myslím si. Nedal mi to damage, OK. Teď už jo. Škoda. Tak a zatím se mi daří vítězit nad Lalanou. A já padám zase blbým směrem. Musím si uvědomit, že vlastně ta voda je ve středu, takže... Musím padat někam do středu. Sač teorie, já vím. Dobrý. Tak jo, pojď. No to bylo těžký, ježiš. Ona to zase skáče po jednom, že jo? Jo. Jako vždycky. Jako lama.
Lama to skáče po jednom, no ano. Honzo, na rozdíl od tebe, to nějak aspoň zeskáču. Eli, říkala jsi něco? Uvidíme se v pekle. A mačkám šudlík. Jo. Rozkoč o tamtud. A jestli přežije, jestli chcípneš, nebo přežiješ. To je otázka. To mi je jedno. Prostě hlava na skoč, jinak to zmáčknu. No vidíš. Dobrý, jdeme do našeho levelu. David Bowie. Ok, David Bowie, nevím co to je, ale ok. Ježiši, to je nějaký halus totální. To je všechno žlutý, to je No právě, aby tě to víc haluzovalo, protože takový slovo existuje. Hezky padejme. Kam mám padat? Pojď, tohle by nebyl moc těžký, nebo teda? Nebo easy? Tak to zmášky. Tak to zmášnu, no, dobře. Takže ty smrti, prosím vás, neberte vážně, protože když jsme tady museli čekat, než to Lana všechno udělá, tak jako... No. Já jsem taky dobrá. Takže jestli nějakého dobu se mi to strašně laguje. Čekej, nečekávané lagy, nevím proč. Mám 3 FPSka. Haló, proč se to tak laguje? Dámy a pánové, nacházíme se v posledním levelu dropru a tady jsou čísla, který musíme zapsat dole na nějaký papír, aby jsme se dostali do dalšího levelu. Takže 8, 1, 3 a jsem mrtvej. Lana si je zapisuje na papír. 9, 4, mám to. Lana si je zapisuje na papír, takže se stačí dostat dolů a to je jediná překážka a pak je tam zapíšem. Já. Měl jsi to dělat. Jo, donutně. Oh, byl jsem první, takže dostanu papír. Mě nadiktuj. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 94. Ale ano. Jestli mě takhle budeš tvát. Jo, to je. Tak máme tady poslední závěrečný dropper, který je na vrchu všech těch jiných dropperů. A jdem to teda zkusit nějak skočit dolů. No, tak to udělá, jak se to dělalo minule. A vy budete skákat. Tak jo, skočili jsme dolů a tady právě musíte skočit do lávy a pak vyskákat po týhle glowstoneové cestě nahoru a pak to nějak parkournout. Jak se to povedlo? Musí skočit do lávy, nemáš to celý slejzat. Tady máme glowstone a zde musíme přeparkourovat k tomu modrému bloku a tím ukončíme tady ten dropper. Takže doufejme, že se to podaří a... Kdy mě to chytne rovno? Jdem na to! Dobrý, pěkný. A dokončili jsme to teda. Počkáme na Lanu, ať si to ještě zkusí, Lano. Musíš do jednoho z těch vodopádů dopadnout. A few moments later. Tak jo, Lana to teda vzdala nakonec a jdeme to ukončit. Máme modrou vlnu a dáme jí sem do téhle čestky. A měla by nám tady spadnout ze stropu. A tím pádem budeme mít hotový dropper, což je super. Oh, pěkný, máme tady modrou vlnu. Máme bílou vlnu. Krása, udržela ses na modré vlně. Na to už není čas, Lalano. Můžete si napsat o to v komentářích, co byste rádi chtěli, ale možná, že to bude mít přetočení, takže stejně o tom nerozhodnete. Tak jo, uvidíme se teda zase příště a... Zatím teda čau.